Dívali jste se někdy na noční oblohu a přemýšleli o těch blikajících hvězdách? Vesmír skrývá nespočet tajemství. Každá z těchto hvězd je jako okno do minulosti, světlo, které k nám cestuje miliardy let. Když se díváme na noční oblohu, díváme se na historii vesmíru, na příběhy, které se odehrály dávno před naším časem. My se vydáme na cestu za poznáním našeho místa v tomto velkolepém kosmickém představení. Od prvních kroků člověka na Měsíci až po nejnovější mise na Mars, naše touha po objevování nezná hranic. Každý nový objev nám přináší nové otázky a nové možnosti. Pojďte se mnou prozkoumat vesmír od jeho žhavého zrodu až po zázraky, které v sobě ukrývá. Od fascinujících mlovin, kde se rodí nové hvězdy, až po obrovské galaxie, které se táhnou přes nesmírné vzdálenosti. Každý kout vesmíru má svůj vlastní příběh, čekající na objevení. Náš příběh začíná před miliardami let. V okamžiku, kdy se zrodil vesmír, začala se psát historie, kterou dnes můžeme zkoumat. Od prvních okamžiků velkého třesku až po současnost, vesmír se neustále mění a vyvíjí. Představte si dobu, kdy neexistoval žádný prostor, žádný čas, jen bod nepředstavitelné energie. Tady náš vesmír začal. Tento okamžik, známý jako velký třesk, byl počátkem všeho, co známe. Z tohoto bodu se vesmír začal rozpínat a formovat do podoby, jakou známe dnes. Je těžké si představit tu ohromnou velikost a krásu vesmíru, ale s naší zvědavostí jako průvodcem pojďme prozkoumat jeho tajemství. Od nejmenších částic po největší struktury, vesmír je plný zázraků, které čekají na objevení. S každým novým objevem se naše chápání vesmíru prohlubuje a naše touha po poznání roste. Nejrozšířenější teorie o vzniku vesmíru se nazývá Velký třesk. V jediném okamžiku se všechno rozletělo do všech stran. Samotný prostor se rychle rozpínal a zároveň ochlazoval. Toto rozpínání pokračuje dodnes. Velký třesk nebyl explozí v prostoru, ale rozpínáním samotného prostoru. Z této prvotní směsi energie se začal formovat vesmír. Během dlouhých období se energie měnila na hmotu. Vznikly subatomární částice a pak atomy, stavební kameny všeho, co vidíme. Vesmír se vydal na cestu k velkolepé podívané, kterou dnes pozorujeme. Jak se vesmír rozpínal, gravitace začala tvarovat jeho strukturu. Mračna plynu a prachu se schlukovala, přitahována vlastní gravitací. Z těchto masivních schluků se stala místa zrodu galaxií. Galaxie jsou obrovské sbírky hvězd, plynu, prachu a temné hmoty. Mají různé tvary a velikosti. Naše vlastní galaxie Mléčná dráha je spirální galaxie, majestátní vír miliard hvězd. Uvnitř těchto galaxií se hvězdy zapalují, září a nakonec umírají, čímž obohacují vesmír o prvky nezbytné pro život. Hvězdy jsou kosmické motory, které osvětlují vesmír. Jsou to obří koule horkého plynu, především vodíku a helia. Hluboko v jejich jádrech spouští obrovský tlak a teplota jadernou fúzi. Tento proces uvolňuje enormní množství energie, díky čemuž hvězdy jasně září. Hvězdy mají různou velikost a teplotu. Naše Slunce je hvězda střední velikosti, která poskytuje světlo a teplo nezbytné pro život na Zemi. Některé hvězdy jsou mnohem větší a žhavější než naše Slunce, jiné jsou menší a chladnější. Životní cyklus hvězdy je fascinujícím příběhem zrození, vývoje a nakonec smrti. Planety světy kolem Slunce. Planety jsou vesmírná tělesa, která obíhají kolem hvězd. Jsou to fascinující objekty, které se nacházejí v různých částech vesmíru. Některé z nich jsou blízko jako naše vlastní planety v sluneční soustavě, zatímco jiné jsou vzdálené tisíce světelných let. Na rozdíl od hvězd planety neprodukují vlastní světlo. Hvězdy září díky jaderné fúzi, která probíhá v jejich jádrech, zatímco planety pouze odrážejí světlo, které na ně dopadá. Místo toho odrážejí světlo své hostitelské hvězdy. Tento odraz světla nám umožňuje pozorovat planety i na velké vzdálenosti. Planety se tvoří ze zbylého materiálu v disku plynu a prachu, který obklopuje mladou hvězdu. Tento proces může trvat miliony let, během kterých se materiál postupně schlukuje a formuje do planetárních těles. Naše sluneční soustava má 8 planet, z nichž každá má své jedinečné vlastnosti. Merkur je nejmenší a nejbližší ke Slunci, zatímco Jupiter je největší a má mnoho měsíců. Od skalnatého povrchu Marsu až po plynné obry, jako jsou Jupiter a Saturn, je naše sluneční soustava rozmanitým a fascinujícím místem. Každá planeta má své vlastní unikátní rysy a tajemství, které čekají na objevení.
Hledání planet mimo naši sluneční soustavu, známých jako exoplanety, je rychle se rozvíjející oblastí astronomie. Vědci používají pokročilé teleskopy a techniky k objevování těchto vzdálených světů, které by mohly mít podmínky vhodné pro život. Každý nový objev přináší nové otázky a možnosti, jak lépe porozumět vesmíru a našemu místu v něm. Černé díry, tam, kde vládne gravitace. Černé díry patří k nejzáhadnějším objektům ve vesmíru. Jsou to oblasti časoprostoru, kde je gravitace tak silná, že z nich nic, ani světlo, nemůže uniknout. Černé díry vznikají, když se masivní hvězdy na konci svého života zhroutí. Gravitace černé díry je tak silná, že deformuje strukturu časoprostoru kolem sebe. Všechno, co překročí horizont událostí, bod, odkud není návratu, je navždy uvězněno v gravitačním sevření černé díry. Kosmické vazby, souhra nebeských objektů. Vesmír není statickou sbírkou objektů, ale dynamickou a propojenou sítí. Galaxie na sebe vzájemně působí, někdy se srazí a spojí. Hvězdy ovlivňují vznik a vývoj planet. Černé díry mohou formovat osudy celých galaxií. Studium těchto kosmických vazeb nám pomáhá pochopit složité fungování vesmíru. Od nejmenších částic po největší struktury je vše ve vesmíru propojeno v delikátním kosmickém tanci. Fascinující fakta o našem vesmíru. Zde je několik ohromujících faktů o vesmíru. Vesmír je starý asi 13,8 miliardy let. Ve vesmíru je více hvězd než zrnek písku na všech plážích na Zemi. Největší známá hvězda US Scuti je asi 1700krát větší než naše Slunce. Pokud byste spadli do černé díry, byli byste roztaženi jako špagety, což je proces známý jako špagetifikace. To je jen několik z mnoha úžasných faktů, které v nás neustále vyvolávají úžas a zvědavost nad vesmírem, ve kterém žijeme. Odhalování tajemství vesmíru. Vesmír nekonečný a fascinující je plný záhad, které čekají na odhalení. Od pradávných dob lidé vzhlíželi k noční obloze a přemýšleli o svém místě ve vesmíru. Navzdory všemu, co jsme se dozvěděli, zůstává vesmír místem hlubokých záhad. Každý nový objev přináší další otázky a výzvy. Jaké tajemství skrývají vzdálené galaxie a hvězdokupy? Co je temná hmota, neviditelná substance, která tvoří velkou část vesmíru? Tato záhadná složka vesmíru ovlivňuje pohyb galaxií a jejich strukturu, ale zůstává pro nás neviditelná a nepochopitelná. Co je temná energie, záhadná síla, která urychluje rozpínání vesmíru? Tato neznámá energie tvoří většinu vesmíru a její původ a povaha jsou stále předmětem intenzivního výzkumu. To je jen několik z mnoha otázek, které nás neustále ženou k dalšímu zkoumání vesmíru. Vědci po celém světě pracují neúnavně, aby odhalili tajemství, která nám vesmír skrývá. Vesmír je obrovský a plný zázraků a my jsme teprve začali škrábat po povrchu jeho tajemství. Každý nový pohled do hlubin vesmíru nám přináší nové objevy a nové otázky. Jak budeme pokračovat v jeho zkoumání, můžeme očekávat, že učiníme ještě více ohromujících objevů, které prohloubí naše chápání našeho místa v kosmu. Budoucnost vesmírného výzkumu je plná slibů a možností, které nás mohou přivést k revolučním poznatkům o vesmíru a našem místě v něm. Nezapomeňte dát odběr pro další dokumentární videa.